osvědčuje. Děkuji, dobrý večer. Jsem šel u nás v hospodě na venkově na oběd, kolem poledne, a tam ve výčepu mám takový smutnější výčep, není tam tolik světla. A tam sedělo asi 5 chlapů nebo 6 a všichni koukali na televizi, na pořad České televize Sama doma. A mlčky tak jenom seděli a hleděli před sebe. Dokonce jsem nejdřív nevěděl, jestli koukají na tu televizi, ale koukali. Pak jsem přemýšlel, jestli na to koukají zasněně, že by chtěli být tam. V tom světě Sama doma, to je zvláštní pořad, tam nikdy není žádná žena sama, určitě není doma. A nebo jestli naopak na to koukají jako na něco, před čím utekli a teď se na to vzpomínkově dívají. A přitom mě napadlo, jak daleko jsme pokročili od té doby, kdy třeba tenhle pořad vzniknul genderově a v té oblasti pohlaví a tak dále. Já jsem kdysi nabízel České televizi, že bych dělal pořad sám doma. Se sebou. Říkal jsem, že nebude potřeba zvukař, protože já když jsem sám doma, tak mlčím. Byl by to tak pořád na 5 minut, ale on by měl šanci na sledovanost, protože lidi by mysleli, že to je ten americký hit Sám doma, a tam by Kraus seděl. No a dneska je Sama doma, tak si říkám, já bych jim nabít, aby to bylo moderní, že by se to mělo jmenovat Samo doma. Ne Sama, nebo Sám, Samo doma. Pak je ještě možnost Sadoma, Sodoma. Ale to nemá cenu, to by si lidi pletli s nějakýma pořadama na vaření.